No a dneska to nebude žádný klasicky smažený dětský řízek. Bude vlastně pravda, trošičku krutího masa obalené v takové zdravé cornflakes trouhance. Ale my si to masíčko naplníme lehce kvalitním takovým čedarem, použijeme poctivou českou šunku a uděláme takové miniaturní závitky, které budeme obalovat klasicky v trojobalu, ale místo strouhanky uděláme jednak u jedné kompromis strouhanka a mixovaný cornflakes. Usmažíme krásně do zlatova, takže ve finále vlastně možná podobný řízeček bude, ale hlavně k tomu bude výborná taková máslová zelenina, která se bude skládat. Mrkev, celer, použijeme trošičku brokolice, máme zelený hrášek, kukuřice, řetkvičky a hlavně na malé kousky vařené krajené bramburky. Lehce zalijeme všechno vývarem a oglazujeme máslem a vznikne vám výborné takové hodně zeleninové, když to přeženu soté a k tomu budou právě zmiňované krutí závitky a vás vítám u pořadu Kašparku Vař. Takže klasické věci na trojobal dám zatím bokem, ale hlavně si nejdřív řekneme, co budeme potřebovat na to maso, že? Takže krutí prso, OK, můžete použít i kuřecí prsa, šunku kvalitnější a hlavně emmental nebo cheddar, ale hlavně ne ajdam. Jo, to je taková trošičku parodie, spíš na sýr. Budeme obalovat normé klasicky. Hladká mouka, vejce a strouhanka. A když jsem říkal strouhanka, my si trošku vytuníme a rovnou můžu vzít tady v té pudilku, v té mixičce, mám krásně připravený cornflake, který si se zadaří, jak můžeme i umixovat. A umixujete ho krásně úplně jakoby na hladko, jo? Normálně ve finále se trošičku vlastně tím obalováním přiblížíte tomu fast foodu, jo? Takže, ale neříkám, že tohle dneska bude fast food, to je zase krásná čistá práce. Bez éček, bez polotovaru. Když máte strouhanku, tak se snažte ten cornflake umixovat tak, aby byly vždycky dva díly strouhanky a jeden díl cornflakeu. Žádte jedna ku jedné, ten cornflake vám potom neudrží vlastně možná se vytekající sýr z těch krutích závitků. Takže udějte díl cornflakeu, dva díly strouhanky, tohle můžete dát do dřezu, teď to jednoduše vlastně můžete v klidu takhle promíchat lžící a máte připravený vytuněný trojobal, ale ještě si vezmete nůž, takové množství tymiánu a když je hodně aromatický, tak tohle množství bohatě stačí na to, abyste si krásně tu strouhanku vlastně provonili, jo, pro vaše děti. Nedávajte tam nějaké směsi z éčky, prostě, co se prodávají na obalení, ale krásně jenom prostě do toho hoďte tymián. Nic víc, prostě v jednoduchosti a čerstvosti je vždycky krása, co? Takže hezky si takhle tam prostě nasypte ten tymián, promíchejte a tohle množství tymiánu se vám postará o to, že až to budete smažit normálně, volej do zlatova, tak to prostě bude vojit po celém bytě. Tak. Jdeme rovnou na tu krutu. Takže vemte si takový kousek krutího masa a snažte se teďkom udělat jeden zářez a ten druhý rovnou dokrojit. A zase lehce naříznout a druhý dokrojit. A je to z toho důvodu, že potom se vám to lépe rozklepe a vy krásně z toho připravíte takové závitky malé. Když použijete jeden hrubý, bude se vám hůř klepat. Když použijete jeden malý, tak zase hůř se vám to bude balit. Takže opravdu normálně vemte. Zase ukážu názorně ještě maso, naříznete. Tenhle kousek byste ještě takhle, já vám to ukážu schválně, mohli normálně utipnout. Máte dokonale krásně připravené kousky masa na to, abyste pomocí folie je lehce naklepali, ne že toho budete rozsekávat, jak kdybyste dělali klasický vídeňský řízek. Ale potřebujete lehce vlastně rozšířit tu řeznou plochu toho masa, abyste do toho v klidu mohli potom dokonale prostě dát půl plátku šunky a půl plátku toho čedaru. Takže lehce opravdu, jenom takhle na pohodu. Děláte to pro děti, tak na ně myslete a udějte jim to s láskou. Takhle mohli krásně naklepat to krutí maso. Nebudeme tam dávat vůbec pepř, jenom použijeme lehce sůl, ale taky zase nebudeme divočit, protože ta šunka a ten cír lehce tu svoji slanost pustí. Takže opravdu stačí takhle krásně zatančit prostě s tím mlýnkem. A teďkom, aby se to lépe balilo, není to tím, že bychom chtěli ušetřit na našich zladíčkách, ale abyste to krásně zabalili, vente cheddar
a takhle ho v klidu rozložte. A úplně to stejný vlastně uděláme i s tou šunkou. Potom jednoduše připravíte drobný závitek, obalíte v trojobalu a když to krásně utáhnete, tak to nemusíte v žádném případě ani nějak spíchovat párátky. Usmažíte do zlatova a budeme se věnovat té zelenině. A poslední plátek. No a pokud máte třeba listový špenát, nebo můžete dát listek špenátu, a nebo zase to lehce můžete ochutit. Takže vemte si ještě listou petržel. To zelený tam teď budeme dávat víceméně, tak jako samozřejmě, hlavně taky pro chuť, že? Ale spíš, aby to potom na řezu zase hralo trošičku barvu, jo? Takže bude tam krásný barevný čedár, bude tam růžová šunka a bude tam vlastně zelená směs těch bylinek. Takže proto hlavně používám čedár, ne mentál, který není zase tak žlutý, nebo spíš čedár je lehce do cihlové barvy. Ty bylinky opravdu jenom takhle lehce rozprostřete na tu šunku. Tohle množství nevyhazujte, hoďte ho tady na kukuřici s hráškem, protože kukuřice s hráškem půjde až úplně na závěr vlastně do té zeleninové směsi, takže se nemusíte obávat, že byste ty bylinky jednoduše nějak prostě usmrtili. A sledujte, vezmete plátek toho masa a neuděláte nic jiného, než lehce takhle utáhnete strany a úplně v klidu krásně vždycky zatlačte, schovejte čedar a připravte jeden závítek jako druhý. Pokud se obáváte, že vám to vyteče, tak v klidu můžete použít jedno parátko, ale když to uděláte přesně takhle, tak můžete být v pohodě. No a poslední. Jo, hlavně se snažte pěkně to utáhnout úplně k sobě. Jak kdybyste připravovali nějakého vytuněného španěláka. Myslím ptáčka. Jo, takže teď si vemte nějakou nádobu, do které budete rovnou dávat obalené tyhle ty závitky. Vezmete hladkou mouku, vejce, strouhanku. Úplně jednoduše. Pěkně prostě obalíte v hladké mouce. Ještě teďko můžete v klidu pěkně zatlačit, vůbec se to nebojte. A dáte do té vytuněné voňavé strouhanky. Zase utlačit a úplně stejným stylem si připravíte další. A pak pozvolna budete smažit. Ne úplně z prudka, protože riskujete to, že se ten závítek neprosmaží. Tak pěkně zase zatlačit. A poslední. Čistá práce, rovnou ho můžete i takhle z boku oklepat, zase utlačit a uvidíme, tyjo, jestli se rozmotuje, rozroluje hned ten první, tak tam radši na ten zbytek vpalíme parátka, ale já myslím, že by to mohlo být v cajku. Tak, vyzkoušíme, jestli olej syčí, super, takže jo, já bych nečekal, já si myslím, že to udrží. Takže v klidu tam hodíte tři a potom další, jo. Nedávíte všechny najednou, vy ten olej zbytečně akorát ochladíte a je to škoda. Tu strouhanku můžete třeba znechat na příště hladkou mouku a vejce radši zlikvidovat. Takže my si upláchneme ruce, uděláme si prostor, protože budeme krájet zeleninu a zase krásně vytuníme dětem i nějakou tu zeleninovou přílohu. No a zelenina. Za chvíli jdeme na ní, jenom mrkneme schválně, jak nám dokonale drží ty závitky. Ještě jsou světlí, jo, samozřejmě necháme do zlatova, ale vidíte prostě, když pořádně rozklepete, zabalíte a utlačíte, tak to drží. Tu mrkvičku vemte a normálně v klidu ji prostě nakryjte takhle ze šikma na takové plátky a mrkev a celér hodíte hned teď, protože vlastně ta mrkev celérem se bude dělat jednou tak déle, než zbylá část té zeleniny. A když říkám zbylá část zeleniny, tak mám teď na mysli víceméně jenom brokolici a řetkvičky, protože ten hrášek z kukuřici, ten si dejte úplně bokem, protože ten tam budete vmíchat až na závěr, ať nespalíte tu barvu. Takže takhle připravenou část té kořenové zeleniny, lehce osolená vařící voda, trošku tomu přidáme i tady těm závitkům. Teďkom si vemte menší nožík a máte čas v klidu prostě si připravit takové růžičky. Ukážu názorně. A když budete mít připravenou brokolici, tak ještě ukážu, co s řetkvičkou. Jenom vyloženě. Na půl a na tři takové krásné kousky. Takže po asi minutě a půl hodíte brokolici. Řetkvičky, necháte minutku, vyndáte na pánev, dáme zeleninový vývar, máslo,
brambory, kukuřici, hrášek promícháme, máte perfektní přílohu a k tomu budeme podávat tyhle ty výborné závitky. Jestli se vám zdálo, že jste něco na začátku nepostřehli nebo něco uteklo, tak tenhle recept výborný dětský můžete najít v časopise Sedmička. Tak, zeleninku pěkně hoďte na pánev. Rovnou tam přidáte ty brambory, anebo ty brambory počkejte. Nejdřív tam posadíte v klidu, nalijete tohle množství zejnového vývaru, necháte chvíli zahřát, potom dáte máslo, vymícháte krémovou konzistenci a pak budete přidávat vlastně brambory a tu zolču. Takhle krásně usmažené závitky můžete vyndat a teď tam hodíte tu druhou várku. No, počkáme, až se nám pěkně dodělá druhá část masa, promícháme už jenom s máslem zeleninu, dejte takhle dva oříšky, vmícháte brambory, kukuřici a je hotovo. No a sledujte, jakou perfektní mazlovou konzistenci máme. Nevářit, stáhnout, hoďte tam ty bramburky uvařené a takové množství zeleniny. Hrášku a kukuřice. Máme hotovo. Jdeme podávat, než se nám krásně dosmaží. Ještě ty závitky. Takže teď v klidu pomalinku si udějte takovou lajnu té zeleninky. I s bramborami. Tak, hezky tu oglazovanou zeleninu ještě na závěr. Perfektní. Vemte si nožík. Patky dejte manželovi. A pro děti krásné tyhle ty kousky výborného vonavého masa. Takže my jsme si dneska připravili, když to řeknu jednoduše, smažený krutí řízek, plněný šunkou, sýrem, k tomu perfektní mazlavou glazovanou zeleninku s másličkem a já vám přeji dobrou chuť.